třeba jedno z těch věcí, které musíme naplánovat, je, s jakou přesností potřebujeme naměřit tu veličinu, kterou studujeme. No a tady je takový jeden technický trik, který zase se na něj docela často zapomíná, a to je to, že i nepřesným měřidlem lze získat docela přesná data. Jak je to možný? No, jednoduše, my musíme to měření několikrát opakovat. Tady obvykle nám vadí, že žijeme ve stochastickém světě, nikoli v ideálním světě, ale že teda třeba ty podmínky měření nejsou stále konstantní. To, že tu a tam zafoukne vítr, takže nám ovlivní třeba tady ten teploměr, tu a tam se změní osvětlení a podobně. Takže nám ta teplota, kterou měříme, pořád trošičku jakoby fluktuje nahoru a dolů. No a my, když jí změříme, tu teplotu, několikrát, třeba 10krát, tak a máme třeba teploměr velmi nepřesný, který měří jenom s přesností na jeden stupeň, tak nám to, kolikrát nám ta teplota vyjde nižší, prostě když zprůměrujeme ty hodnoty, které naměříme, tak získáme přesnější hodnotu, než kdybychom to měřili jenom jednou, samozřejmě. Jo? A je jasný, že když ta teplota je blíž ke 12 než k 10, tak se nám tam víckrát budou opakovat ty hodnoty nad 11, prostě ta 12, 15, než ty hodnoty, které jsou pod 11, to znamená ta 10. No, znova říkám, tohle je vlastně jedna z mála výhod toho stochastického světa. Většinou nám tyhle ty náhodné jevy kazejí ty pokusy. No, ale jsou situace, kdy je vlastně s výhodou využijem a nesmíme prostě na to zapomenout, že i když máme nepřesný data, tak s ním můžeme nepřesný měřidlo, tak prostě můžeme získat docela přesný data.